20 minut. Okej, Slavo, připrav se. Mezi tebou a Fortuna. Za tebou se zvětšuje. Teď je 0,9. Paráda, drž to. Jsi ve vedení. Что за...
202, celých 22. Tvoje tempo ve všech sektorech je dobrý. Čas kola auta za tebou je 202, celých 23. Že toho za sebou nehodláš pustit. Teplota vody rychle stoupá. Zbývá 15 minut do konce. Jsi na prvním místě. Rozdíl mezi tebou a Fortuna za tebou je 0,8. Udělal si to za 203,90. Teplota oleje a vody nepříjemně stoupá.
Rozdíl mezi tebou a Fortuna za tebou je 2,0. Poslední kolo bylo 2,00,9 sekund. Mezera mezi tebou a Fortuna za tebou je 4,1. Okej, Slavo, spotřeboval si půlku paliva.
Soustřeď se. Tohle můžem vyhrát. Mezera mezi tebou a Fortuna. Za tebou je 4,8 sekund. Zbývá ti palivo na 10 minut. Jedno kolo do cíle. Zůstaň soustředěný. Čas kola byl 2.01,61. Druhý sektor je 0,6. Ve ztrátě.
vítězství. Dobrá práce.